Já to mám úplně jinak. Prosím. To nechci. Prosím tě. Podej dýchací přístroje. Co to bylo? Aha, ten vodeš. Tak, krásně na to máš. No. Já to budu dělat tak. Ale můžeš i takhle z vodou a do vody a on pak prostě červená. Myslím ho odrbe kůže. Chceš to ukázat? Jo. Jo, takhle. Vidíš? Žije ještě, ne. Ne. Co to je? Ty jsi viděl helikoptér? Helikoptér. No, nevím, úplně rudej. Nevidět i kos. Les. Zastávka na znamení. To je. Au. Jste trochu metr? Tak jeden už je metr. Nemůžeš, musíš první poslat. Všechno je podvod. Co se děje? Proč děláte Nevím, rozhod v naší pevný. továrně? Takže ty jsi ten šéf. Co? Tému. Svítkov. Les. Zastávka na znamení. Ohoho. What the Co to bylo? Zkus dát ve zpomaleném záběru. Příští zastávka. Svítkov. Škola. Já bych to udělal fakt to tsunami. No je škoda, že to tam neudělám tsunami. Že nejde. Tak, Co to je? Svítkov. Kolik je? Škola. 15, 4. Ale s druhým tady jsou. Tohle mám v plánu. Ježiš, já si myslím, že to pak lagné. Už je strašně moc atomových. Oho. Oho. Fajně. Příští zastávka. Svítkov. Kostnická.